Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 9, cvičení 2. Přečteme si zadání. Doplňte znamenka plus nebo minus. Opět před počítáním. Si zopakujeme názvy jednotek, ale tentokrát to uděláme jinak. Já budu říkat názvy jednotek a vy mi ukazujte, jakou značku mají a jestli se trefíte. Takže najděte mi stupně Celsia. Ukázáno? Ano, tady jsou stupně Celsia. Tak to už si škrtneme. Potom mi ukažte hektolitry. Tady. Ukažte mi litry. Tady. Nyní mi ukažte sekundy. Tady. Nyní gramy. Tady. Nyní třeba hodiny. Tady. A už mi tady zbývají tak, co třeba kilogramy. Tady. A co jsou minuty? Co jsou centimetry? Minuty jsou tohle. A centimetry zde. Výborně. Takže 19C, co jsem měl udělat z 5C, abych dostal 24C? Přičetl jsem, kdy se mi tohle mohlo stát. Třeba možná venku je ráno 19C, během dne se zvýšila teplota o 5C. Kolik je nyní 24C? Tak se podíváme na to další máme 34 hektolitrů, co uděláme z 8 hektolitry, abychom dostali 26 hektolitrů. Samozřejmě, že ne, přičteme ne, určitě, odečteme. 34, tady je menší číslo 26, 8 musíme odečíst. Tak, kdy se mi tohle to může stát? 34 hektolitrů, no hektolitrů, to jsou ty veliké sudy. Takže když bych měl třeba 34 sudů, nevím s čím, třeba s limonádou, a 8 hektolitrů, 8 sudů na nějaké slavnosti se už vypilo, kolik mě jich zůstalo. Tak, třeba tohleto. Jedeme dál. 28 cm, 8 cm, a co mám udělat s nimi, abych měl 36 cm? Tak. No, přidám je. Samozřejmě přidám. Kdy se mi tohle může stát, když se mi může... Po, kdybych mohl potřebovat takovýhle příklad, tak třeba jede, někdo má 28 cm dlouhý proužek papíru, někdo má o 8 cm delší, jak ho má dlouhý ten proužek papíru 36 cm. Ten je o 8 cm větší, delší než 28. Takže prosím vás, doplňování znamének nebude až zas tak těžké, ale prosím, zkuste vymýšlet praktické příklady toho, kde byste takovýhle příklad mohli využít.